Krásný večer. Tak máme po prázdninách a máme tady v zásadě začátek září a poslední ze závodů těch aut z plakátu, které si pro vás připravil Radek Ladík alias Bída 132. A jak vidíte sami, v zásadě končíme tam, kde jsme kdysi začali, když se tenhle ten šampík v zásadě plánoval. A je to Tatra 603 v té modifikaci B5 z dílny Mad Monkeys modding týmu. Trained Monkeys, ne Mad Monkeys. Já jsem si říkal, že to zní nějak divně. Trénovaný opice to jsou. Trained Monkeys modding team. A dneska nás čeká vlastně nejdelší z těch závodů, které byly vůbec během těch prázdnin vypsané. Jestli měli dohromady možnost se účastnit různých, nejenom tedy závodů, ale i teoreticky doprovodných eventů, ať už na Nordschleife v té klasické verzi, jako ji vidíte teď, nebo na reverzní Nordschleife, což byla výrazně zajímavější záležitost, protože co si budeme povídat, kolikrát máte možnost si vyzkoušet Nordschleife v opačném směru. A nakonec se to teda celé zahře tím, že dneska budeme 90 minut prohánět tuhletu Tatru právě v zeleném pekle. Takže no, jestli se to možná někteří trošičku zalekli, protože jich na serveru není zrovna nejvíc. Já nevím, jak moc atraktivní ten závod bude, kolik lidí ještě stihne dorazit a jestli to bude jenom velká přehlídka různých bouraček, anebo opravdu se tady bude třeba i trošičku závodit. Tak zatím to vypadá, že Petr Liška bude dneska takový svůj samostatný závod, no a pak za ním se možná budou svádět i nějaké souboje, ale těžko říct takhle dopředu. Samozřejmě to tempo v rámci tréninku je obvykle trošičku jiné, než to v tom závodě. Nejenom tedy, že to auto je samozřejmě těžší a že musíte dávat pozor na to, co se děje za vámi, ale současně nejest se dopadne taková ta tíha toho okamžiku, jak se říká, kdy už nemáte tak lehké ruce, tak lehké nohy. Prostě teď už je to ten ostrý závod a jakákoliv chyba se trestá. Nemůžete dát jednoduše escape a začít znova. Máte prostě jeden jediný pokus a v tom je potřeba předvést to nejlepší. No a koncentraci na Nordschleife udržet 90 minut, to je opravdový kumšt. Komu se dneska podaří dojet do cíle, aniž by naboural svůj vůz, tak si myslím, že může být sám se sebou spokojený, ať už skončí na jakékoliv pozici. A právě teď to tady Tomáš Buček poslal hodně bokem. A protože vy to nevidíte, tak to možná nebudeme protahovat a pojďme si to rovnou ukázat. Ano, tohle je opačný směr, než by se mělo jezdit. Karusel v podání Jakuba Sedláka. Vy už vidíte vlevo i ty tabulky a vlastně časy, které aktuálně jezdci zajíždějí a vidíte, že to není úplně vyrovnaná záležitost. I když Pavel Severa teď se vklínil do té 16 vteřinové mezery, Radek Lama už taky, i když těsně před Liboganze. To je to G.SVK, pokud byste hledali. No, do konce praktisu nám zbývá nějakých 20 minutek, takže já vás nechám, abyste si užili ty obrázky
bez nějakého rušivého elementu v podání mých zbytečných keců, protože tady asi myslím, že stačí, když promlouvají výfuky těchhletěch mazlíků. OK. Za nějakých 20 minutek se teda zase spojíme a podíváme se tedy společně na kvalifikaci do dnešního 90-minutového závodu.
Tak, za malou chvíli nám už. Už nám odjeli vozy někam, dopryč, protože došlo k restartování serveru, jelikož u kvalifikace se přece neuvidíme. Já jsem tady trošku mystifikoval. A jde o to, že kvalifikace se vlastně jela v rámci toho posledního týdne. Na serveru měli možnost jezdci zajíždět svoje kvalifikační časy. A dnes je vlastně připravený už přímo ten samotný závod, před kterým je asi 6 minut mezera nebo kolik, aby se chtěli všichni připojit. A už budou postaveni na startovních roštech tak, jak budou startovat samozřejmě do závodu na základě té předkvalifikace. Takže nebudeme si to komplikovat právě ještě nějakými kvalifikačními pokusy, rovnou se pustíme na těch 90 minut ostrého závodění. Jezdců by snad mohlo být 15 a více, snad nějakých 18 lidí dohromady. Uvidíme, jestli to tak bude nebo nebude. Ale vím, že už tam někdo měl trošičku problém. Martin Ritzmann nenastoupí do závodu z nějakých technických potíží, takže je to škoda. Opravdu každý, řekněme, jezdec by se v tomhletom případě počítal. Tak, čekáme ještě pár vteřinek, než se nám opět server nahodí do té live verze. Vypadá to, že už to běží. Dokonce tam snad jsem někde. A já si tady přeskočím ještě kousek vedle, když už jsme u toho, do komentátorského stanoviska. Jinak samozřejmě zdravím všechny, kteří se přišli podívat na dnešní livestream. Páč se nám blíží jedna možná neodmyslitelná, nebo věc, kterou jsem sliboval, nebo nějak načal vlastně na začátku prázdnin. A to je, vlastně jsou dvě věci. Buď to absolutní, tak říkajíc, konec streamu, tak jak je znáte teď. To znamená, pokud, tak řekněme za až nějakou dobu na jiném portálu a za jiných podmínek, anebo bude muset udělat tedy to členství, řekněme, ono tam nastavené nějakým způsobem je, ale že by ta videa z těch jednotlivých závodů byla teda součástí toho členského obsahu, to znamená, ty závody jako takové by nebyly volně přístupné a pouze členové kanálu by měli možnost se na ně dívat. To členství není nikterak drahé, ale není ani v zásadě už zadarmo. Je to nějakých snad 30 korun na měsíc, kde samozřejmě velkou část z toho si vezme YouTube, stejně jako to třeba na Twitchi, a určitou, řekněme, procentuální tu, jestli to je 50 na 50 asi, potom získává ten autor nebo ten streamer, který ten content posílá. Tak, ale to ještě se přiznám, nemám úplně jasno. Možná dotaz na vás, pokud by pro vás bylo zajímavé i třeba zachování těch streamů ve formě toho členského přístupu, tak to prosím dejte vědět potom dolů do komentářů, protože teď v rámci chatu to stejně žádným způsobem dokupy nedáme, ale spíš, aby třeba i ostatní měli možnost zjistit, co si o tom myslíte nebo nemyslíte, nebo jestli to pro vás nemá vůbec žádný význam, jestli je to úplná zbytečnost. Já tím, pro mě je to samozřejmě taky odpověď, tím pádem jako pak vím, že to nemá smysl a že je zbytečné s tím, tak říkají, ztrácet dále čas. A pak se uvidí. Uvidíme, vezmeme ten podzim prostě podle toho jako nějaké přechodné období, buď to právě v nějaké takovéhle variantě přístupu přes ty členské účty na YouTube, řekněme,
něco jako je vlastně subscribe na Twitchi, tak tady je vlastně členství, protože tady subscribe je základní záležitost a členství je potom vlastně nějaká ta, řekněme, podpora toho daného autora na té platformě. Takže strašně rychle nám tady naběhl ten závod. Já měl za to, že Bída říkal, že tam bude nějakých 6 minut, ale OK. Vypadá to, že opravdu tedy startujeme. Můj vůz je v boxech. Ano, a Petr Liška... Jenom jak pomalu? Závodí se, nebo ne? Vypadá to, že snad ano. Michal Janák aktuálně... Zdá se, spíš možná tento tempo je takové vlažnější, protože závod je to 90-minutový. A možná proto ten rozjezd vypadal, jako kdyby se jelo do nějakého zaváděcího kola. Opravdu ten začátek vypadal hodně vlažně, ale je možné, že Radek Hladík, jakožto administrátor tohoto šampionátu, už nám tady někdo jezdí, tě chce mimo trať, takže apeloval na jezdce, aby se, řekněme, zdrželi nějakých větších kolizí hned v začátku závodu. A je možné, že díky tomu teď třeba to nebude tak kontaktní, jako byste třeba očekávali. Ono přece jenom Nordschleife sama o sobě je hodně náročnou tratí, zejména pak, pokud řídíte takovýhle vůz. No a ještě 90 minut to opravdu už prověří jezdecké kvality. Tak, je možné, že se za námi přijde podívat i Radek Hladík, jelikož na startu nebyl, alespoň jej nemáme v seznamu jezdců. Petr Severa tam měl nějaký problém. Viditelně. No a nakonec tedy 15 vozů. 15, o které jsem mluvil. No, tady už se nám více bojuje, pozor. Ano, máme tady problém a koukám na ten problém, reagovalo více lidí. Otakar Novák tam přetočil svůj vůz. Emil Klápa a Petr Molinek starší, řekl bych, že měli obdobný problém, nebo minimálně reagovali na tu vzniklou situaci. Pro ten teční závod bylo poškození vozů redukováno na 25%. Z toho důvodu, že snad strašně dlouho trvají ty samotné opravy na vozech. Takže pokud už by se jezdec, tak říkajíc, dobelhal do boxového stání zpátky, tak tam byl nějaký problém právě v té délce samotné opravy. Takže pro jezdce samozřejmě v takovém případě znamenalo okamžitý konec. Tak Petr Molinek starší jezdí nám tady někde mimo trať. Když Marián Kubán je ten, kdo za ním dost možná udělal obdobnou chybu. Jsem v tom jednom záběru viděl nějakou šílenou anténu, ani nevím, že tam je. OK. Možná tam defaultně není, možná tam byla dodaná v rámci shader patche, ale trošku mě zmátla. Tak, Tomáš Buček na místě čtvrtém, vteřinku za Jakubem Sedlákem, přeci jenom ještě nejsme tak daleko, abychom byli minutku v nějakém rozestupu. No a Martin Novák. Na nějakých potížích, jezdí nám tady spíše po trávě, než po asfaltu. No, tak přichází to prudké brždění. Jak se posouvá na poslední místo. Tohle asi nebude nejlepší způsob průjezdu. Oh.
ale vypadá to, že se nám bojuje i o příčku nejvyšší. Mezi prvním Petrem Liškou a Michalem Janákem je aktuálně pouze jedna vteřina. Což je určitě pro diváky skvělá zpráva, protože to vypadalo, že Petr Liška je přeci jenom s tím časem na jedno kolo hodně jinde než všichni ostatní. Ale řekněme, že ta technická pasáž nás teprve čeká a jakmile se dostaneme za tuhletu rychlou část, kterou nám uzavírá vlastně první karusel, tak pak už bude situace výrazně jiná. Tady přichází ty prudké brzdy, pravotočivá zatáčka a právě už jenom ta housenka nahoru k prvnímu karuselu. Uvidíme, kolik vozů nám zůstane právě v něm. Nebo jestli tam budou mít někteří jezdci třeba nějakou potíž se samotným průjezdem. No, tady bez problému. Bohužel mi nefunguje free kamera. Tak, někteří jezdci se k prvnímu karuselu teprve blíží. V tomto případě Otakar Novák. Petr Liška už má náskok nějaké 3 vteřinky. Takže to vypadá, že opravdu s tím přechodem do té techničtější pasáže tady se bude opravdu měnit ten rozestup mezi jezdci podle jejich kvalit. Pavel Severa se teď dostal před Otakara Nováka. Tam musel mít někde o něco horší výjezd, no a podobně je to teď mezi Tomášem Bučkem a Jakubem Sedlákem, hodně zajímavý souboj. Ale souboj je mezi Jakubem Sedlákem a Martinem Slovjakem, zatímco Štěpán Komůrka tam lehce vyjel mimo trať. V tom úseku, který všichni dobře znáte z YouTube, z těch videí. Jakub Sedlák nám tady skáče bokem. Než by Martin Slovjak nechtěl využít obdobnou trasu. A oba dva i nadále, tedy těsně vedle sebe. No, teď dokonce Martin Slovjak před Jakubem Sedlákem. A ze zadu je tam Štěpán Komůrka. No, tak hodně se nám tady cestuje mimo trať. No, dívejte se na to, tady se těžce nedodržují traťové limity. Martin Slovjak tam teď obsal úplně jiný poloměr zatáček. No, Štěpán Komůrka měl teď dost problém, ale nakonec to zvládl. A pozor! Jakub Sedlák tam vyjel hodně mimo, dostal ránu od mantinelu, Emil Klápa v podobném problému. O. Tak Martin Slovjak má teď volnější ruce. Jakub Sedlák za ním teď už v odstupu nějakých 2 vteřinek, takže tady se určitě slipstream využívat nebude. Jenže Štěpán Komůrka je ten, kdo má možnost zkusit z nějakého neznámého důvodu mi nefunguje ovládání kamer. Nevím proč. Thank you.
a už možná vím proč. Ano. Teď už by to snad mohlo fungovat. Michal Janák. Michal Janák, toho mi to na chvíli teď psalo v boxech, tak nevím. Ne, ten jede naprosto v pořádku. I nadále. 10 vteřin za Petrem Liškou. To je ten rozdíl, o kterém jsem mluvil, že se z největší pravděpodobností objeví až v té technické pasáži, v té první, řekněme, třetině či polovině dráhy. Tam ještě, řekněme, ty rozdíly mezi jezdci nemusí být takové, ale vést tuhle tu obrovskou parní loď mezi těmi zatáčkami v té technické části je už výrazně složitější. Zdravíme i Jiřího Procházku, kteří tady koukám s kolegou ladí opravdu B5 na sobotní rally Beskydy a nedělní EC Homo, takže jsme rádi, že i řekněme nejen tedy fandové, ale i následovníci, řekněme, těch men, která jsou, myslím, dokonce na tomto autu vypsána, no, tak stále tyhle ty nádherné vozy prohánějí v tom reálném světě. Petr Liška absolutně bezkonkurenčně už téměř 10-vteřinový náskok. Vypadá v jeho podání řízení tohoto vozu jako absolutní banalita, že to je spíš taková cesta pro rohlíky do obchodu. Ale zkuste si to, opravdu si vyzkoušejte s tímhletím autem nejenom jet teda klasickou trať, no a pak si s ním zkuste vlíct na Nordschleife a nakonec si to protáhněte na 90 minut. To jsou tři extrémy, které když takhle znásobíte, tak a můžu garantovat, že jediné, co tomu aktuálně asi chybí, je ta venkovní teplota okolo 40 stupňů. To bude asi takto, řekněme, poslední, co by mohlo být ještě horší než to, ta aktuální konstelace. Tak, Martin Slovák, Jakub Sedlák, Štěván Komůrka, opět všichni tři těsně za sebou. Viděli jsme, že tam lezdy nebyly úplně dodržované limity. Tak snad to tentokrát bude vypadat o kousek lépe. No a vypadá to, že Štěpán Komůrka útočí na Jakuba Sedláka. Byl tam nějaký lehký dotek a srovnání vozu s největší pravděpodobností díky obrubníku, respektive svodidlu. Protože to už byl přetáčivý smyk. No, tak tohle bylo hodně na srdíčko. Ty zadní pneumatiky asi dostaly trošičku zabrat. Je tam nějaké, řekněme, povrchové přehrátí, které snad po pár desítkách či stovkách metrů, řekněme, rozumnější jízdy zmizí. Teď tam byla drobná chyba na výjezdu v podání Jakuba Sedláka, ale vzhledem tomu, že Jakub Sedlák tam má defenzivní stopu pokrytou, tak z toho Štěpán Komůrka pravděpodobně nebude moci profitovat, když vidíte, že rozestup mezi oběmi vozy je velmi malý. No, tak tohle se opravdu musí líbit nejenom tady samotným jezdcům, protože tady se
závodí opravdu s rozdílem 1-2 km za hodinu. Ale schválně, pojďme se podívat, jak to vidí z kokpitu právě Štěpán Kumurka, protože ono leckdy, když jedete za jiným vozem, tak prostě vůbec nevidíte na brzdné body, na to, jak vlastně ta trať, řekněme, ubíhá, protože přeci jenom nejedeme na klasickém okruhu, který všichni dobře znají a mají ho perfektně najetý. Nordschleife leckdy v rámci jednotlivých jezdců prostě je pro někoho stále neznámou tratí. A Jakub Sedlák teď opět využil svodidla, která plní funkci dokonale. No a z toho souboje nám teď určitě na nějakou dobu sešlo. Tak Petr Liška na čele, stále na místě prvním. My máme z toho 90-minutového časového limitu za sebou teprve 15 minut a jednu šestinu toho, co dneska Radek Ladík naordinoval jezdcům. No a koukám, že ani Petr Liška se nevyvaruje nějakým drobným chybám. Emil Klápa teď v nějakých potížích a je to právě karusel, který se jemu stal osudným. Já jsem schválně už při tom prvním průjezdu koukal právě do karuselu, protože to je místo, kde přeci jenom auto musíte nejenom dobře odbrzdit, ale správně ho taky nasměrovat do toho karuselu na tu nakloněnou rovinu a už je potřeba to mít trošičku zažité a trošičku najeté. No a Emil Klápa tam viditelně udělal nějakou drobnou chybku. Možná ne třeba v tom nájezdu, ale pak stačí. Ajajajajajajaj, tady bylo příliš rychlosti. Dost možná ještě zašpiněný vzorek pneumatik z toho výletu mimo trať. Pojďme se podívat na Radka Lamu, který se dotáhl na Jakuba Sedláka. Za ním nepříliš daleko je i Lubo Ganz, takže tu máme opět trojici jezdců. Oh, pozor! Jakub Sedlák jako kdyby úplně ignoroval ty zatáčky, které tam jsou. Prostě některé ty úseky skáče rovně. A Emil Klápa opět někde v potížích. Tak ano, tady určitě Emil Klápa bude v tom sestřihu na YouTube. Těch vozů, ano, přesně ti diváci, kteří tam jsou vzadu, to jsou ti, kteří pak dávají ty záběry z tohoto úseku Nordschleife. Hodně časté a oblíbené místo, kam se dá slušně dostat i autem. Je tam další náraz. No, je to trošičku zatrest pro některé. No, teď si představte, že máte před sebou ještě více než hodinu. Já myslím, že takový základ frustrace je určitě už na místě. Martin Novák. Teď vypadal, že zkusí zautočit na Emila Klápu, ale ten už se chytil tempo. Tak pojďme se tedy podívat, možná to teď Martin Novák zahodil. Pojďme se teď podívat, jak si tedy vede trojice jezdců. Možná pracovně nazvaná semafor. I když
Jakub Sedlák nemá vůz úplně červený. Tak bychom když tak poprosili Jaroslava Nováka, aby nám předjel některé z jezdců, třeba Radka Lamu, a udělal nám ty barvičky tak, jak by měly být. Jasně, 3 dny a 3 noci samozřejmě v reálném závodě to je o něčem úplně jiném. Co si budeme povídat? Jakože to vydrží samotní jezdci s určitým tréninkem, tomu samozřejmě věřím, tam není jiná volba. Spíš si myslím, že je hodně ale potřeba ukázat na to, že to vydržely ty vozy. Že samotné vozy vydržely jezdit takhle dlouho v kuse. To byl opravdový test spolehlivosti. A to ještě, pokud se nepletu, se vozy i na samotnou trať dopravovaly vlastně po vlastní ose. Dneska samozřejmě v době cen těch závodních motorů a pneumatik a všeho toho, řekněme, drahého na těch vozech a vlastně toho, že samotný vůz dneska obvykle není homologovaný na to, aby se vůbec mohl pohybovat po běžné silnici, tak nikoho ani nenapadne, že by snad přijel na nějaké závody ve svém sportáku, ve svém závodním voze. Klobouk dolů před tím, co dříve zvládli nejen samozřejmě jezdci, které možná nebudeme brát jako momentálně zrovna jezdce jenom v těchhletěch závodech, ale obecně, kdy ta bezpečnost byla výrazně nižší, kdy vlastně ani Nordschleife nevypadla tak, jak ji teď vidíte. My sice někde máme i tu historickou variantu, ale rozhodně není takhle propracovaná. A myslím si, že by měli jezdci dneska hodně velký problém, protože se tam leckdy dalo vyjet i mimo stromy nebo do nějakých těch místo svodidel. Tam v zásadě byly jenom nějaké ploty, řekněme živé ploty. Myslím, že zrovna tohle je úsek, kde se dost často havarovalo, kde je i z těch historických záběrů z Nordschleife vidět plno různých kolizí a karambolů. Takže to už by bylo opravdu pro jezdce za trest, kdyby měli jet v té původní, řekněme, historické variantě tohle toho okruhu. Už takhle se jich na start postavilo pouze 15 a vidíte, že teď nám tam Jaroslav Novák zřejmě stáhne Lubomíra Ganze. Již ta chyba nebyla tak veliká, ale nějakou drobnou ztrátu už nabral. Tak ještě před chvílí tam svítilo pár desetinek, teď je tam najednou 12 vteřin. OK, pojďme si najít nějaký jiný potenciální souboj, anebo problém. Marián Kubáň nám tady poskakuje se svým vozem.
A vypadá to, že nějak nemůže chytit tempo. Už to vypadá v pořádku. Tak pojďme si projet teda startovní pole po první půlhodince, tedy zatím necelé. Petr Liška je nadále na místě prvním, už buď na to netolik netlačí, anebo Michal Janák dokáže více akceptovat to tempo, i když je tam stále velký rozestup mezi prvním a druhým, ale přesto z těch 10 vteřin nám to narostlo na nějakých 13, což není tak kritické, je to otázka, řekněme, jedné chyby v podání Petra Lišky, aby se nám to celé zase promíchalo. A myslím si, že Petr Liška si toho je dobře vědom, takže spíše pojede více na jistotu, než že by chtěl dát ostatním větší šanci na to, aby převzali vedení v závodě. Michal Janák, jak jsme si říkali, místo druhé. Opět dost osamocen, protože Štěpán Kumurka, ten se sice dokázal relativně slušně prokousat skrz všechny ostatní soupeře už na místo třetí. Tomáš Buček tam někde musel podlehnout v souboji právě se Štěpánem Kumurkou, protože ten byl až někde za Martinem Slovjakem. A Tomáš Buček je čtvrtý, Martin Slovjak aktuálně pátý. A vidíte ty časové rozestupy mezi jednotlivými jezdci. Radek Lama dalších 12 vteřin ztráty. Ljubo Ganz. Příčka sedmá. Jakub Sedlák, 8. pozice. Jaroslav Novák na místě 9. Za ním teď Pavel Severa. Takže tady možná chviličku vydržíme, jelikož to vypadá, že by snad Pavel Severa mohl zkusit zaútočit na Jaroslava Nováka. A možná si to zase dáme na chvíli. Zkusíme najít nějakou car kameru. No. Tak tohle je opravdový bombonek. Takhle pěkně mezi sedačkami. Máte krásný přehled, nejenom tedy co se děje před jezdcem, ale taky jak pracuje s volantem. Tohle byl velký rozdíl v rychlosti průjezdu levotočovou zátačkou před druhým karuselem. A tady už nás čeká jenom výjezd nahoru a dvojice pravotočivých zatáček. Už někdo ji považuje za jednu dlouhou, ale přeci jenom jsem čekal, že právě dojde k útoku Pavla Severy. No, ale Jaroslav Novák tam někde našel trošku lepší stopu při nájezdu na tu dlouhou rovinku. Ou. Ou, ou, co pak to? Tady blikají obrazy. Vypadá to, že snad streamujeme bez potíží dále. Tak snad se nikde nic neděje.
Ta v limiteru... Není kudy, není jak. Vy vidíte ten rozdílný přístup k průjezdu tou levotočovou zatáčkou. No a vzdání toho souboje. Žádný pokus o nějaké prudké brzdy na poslední chvíli. Prostě raději si počkat na další příležitost, než riskovat snad nějakou kolizi. No, Jaroslav Novák čase přes 10 minut, Pavel Severa 9.50, takže vidíte sami, že 10 vteřin dokázal teď v tom minulém kole sjet na své soupeře. Pavel Severa minimálně, co si týká tedy Jaroslava Nováka a Radka Lamy. Petr Molinek starší 10.02. No, 9.58, 9.55. Dvojice Novákovic. Jeden s jednoduchým, druhý s dvojitým V. No a máme tady chybu. Jaroslav Novák přetáčí svůj vůz a tak nám vyřešil ten probíhající souboj mezi ním a Pavlem Severou. Ten si dost možná dobře nechal tedy místo, ale pozice se nám měnily i mezi Tomášem Bučkem a Martinem Slovjakem. Musel tam být nějaký pokus o útok nebo něco. Protože Martin Slovák jezdil za Tomášem Bučkem a teď se ale na chvíli ukázaly ty pozice jako vyměněné. No tady to bylo taky nějaké složitější, protože Otakar Novák tam zřejmě udělal nějakou chybu, ztrácí hned dvě pozice. Předjížděj ho jak právě Martin Novák, tak Emil Klapa. Jakub Sedlák za Lubogonzem. No, co se týká těch zmiňovaných přístupů z chatu, tak já jsem nad tím taky přemýšlel, jestli ten vůz je schopný. Nemyslím tím v reále, ale hlavně teď, jo, opět Tomáš Buček, ano, v potížích. Tak teď je škoda, že nemáme možnost se podívat nějaký čas zpět, abychom se podívali, jestli to bylo po jezdecké chybě, anebo jestli tam došlo snad k nějaké kolizi. No a Tomáš Buček ztrácí tolik, že jej dojeli Lubogán s Jakubem Sedlákem. Se vrátili k těm možným pitům, tak říkám, nemám ponětí, jak veliká je vlastně nádrž a kolik si tak vezme ten vůz na jedno kolo, a respektive jestli jsme vůbec schopni odjezdit. Tam možná byl nějaký bumpík, zrovna se nám měnila kamera. Jestli jsme schopni odjezdit ten závod tady jsem chtěl být, ale už to nejde.
Nevadí. No, to jsme asi správně. No a Martin Novák opět v potížích. Tak první půlhodinka ve znamení relativně dost řekněme velkých kolizí a výletu mimo trať. Ono je taky otázka, jestli nám Radek Ladík nějakým způsobem neupravil ten tire damage. Protože je možné samozřejmě v rámci serveru upravit nejenom ten damage modelu jako takového, ale i opotřebování pneumatik. Bylo by rozhodně zajímavé začít zjišťovat, jak na tom jezdci jsou a jestli mají třeba už dopředu vyzkoušeno, kolik vlastně toho snesou ty pneumatiky. Protože ve chvíli, kdy se dostanete za určitou hranici, tak se ta jízda změní spíše na závody na mokru. Alespoň tak se to jezdcům začne ze začátku chovat. A asi i jevit. Neupravil, OK. Růžový panter Jakub Selák nahání stále toho Alzáka před sebou. Lubo Ganz v té pastelově zelené barvě. Nevím, jestli to není... Jakub Sedlák nám teď jde trochu bokem. Nevím, jestli to není ovlivněno těmi různými pohledy, protože tachometr nám určitě fungoval, otáčkoměr nám taky funguje. Ty přístroje tady vpravo ukazují také na tom speed pilotu, ale krásně nám tam běží nejenom tady ten čas, ale i ten tachometr. Si právě z toho pohledu, ale i tady, tady je to taky funkční. No a ty přístroje, co se týká paliva, no tohle bylo hodně nevybíravé a tohle skončí havárií. Dokonce v podání obou dvou jezdců, takový drobný ťukanec a nakonec to oba dva stálo hodně času. Jakub Sedlák, pozor, za nimi Radek Lama, a tady máme vylomené kolo. Tady máme vylomené kolo, Lubo Ganz je mimo hru. Ano, tam byla zlomená náprava, nebo respektive řízení. Byl to, nevím, jestli to bylo přes brzdy, že tam ten vůz najel na ten obrubník, ale no. Máme prvního jezdce, který nedokončil. Byl to opravdu takový malý náraz. Tak vypadal až tak nevinně. Ale byl do té zadní části vozu, té, která je nejvíce samozřejmě náchylná na ty nárazy. Nemyslím tím ve smyslu nějakého poškození, ale co se týká vlastně v rozhození vyvážení vozu, nebo jak bych to řekl. Prostě jakmile máte vůz, který ovládáte kor takhle na brzdách před tou zatáčkou, tak říkajíc na hraně gripu, a ještě vám někdo lehce ťukne do zadku, tak už to ty pneumatiky prostě nepoberou. A tam stačí opravdu málo a bylo vidět, že
I když to vypadalo, že Lubogánc to zvládne a že to uřídí, tak nakonec prostě to neuručkoval. No, tak my jsme téměř, ještě něco málo kolem 5 minutek nám chybí do poloviny závodu. Takže na chvíli necháme výběr kamery opět čistě na řekněme stroji. Respektive výběru jezdce, čistě na stroji. A já si odskočím na takovou drobnou, řekněme, reklamní pauzu.
Tak, omlouvám se za tu, řekněme, delší časovou mezeru, která nebyla úplně v plánu. A Petr Liška je v pitech, takže koukám, že... jdeme akorát. Koukám, že už jste tady začali probírat různé strategie, různé, řekněme, možnosti toho, jak by mohl dnešní závod dopadnout a jak by se tím pádem ovlivnila celková situace v rámci budování nejenom tedy těch odjetých závodů, ale samozřejmě všech těch eventů, o kterých jsem mluvil před začátkem dnešního závodního večera, a to zejména tohle nevím, jestli mělo být do boxu nebo ne. Kdo pak to tady tak najíždí? Michal Janák? Z nějakého neznámého důvodu mě nejdou měnit kamery. Jo, už vím zas, protože jsem to nechal na počítači. Michal Janák tu byl v takových obrovských potížích. Štěpán Komůrka. Tak... netuším, jak je na tom Štěpán Komůrka s palivem. Pokud by snad dokázal odvodit vůz na těchto pneumatikách ještě dalších 30 minut, dost možná by tím přelstil i Petra Lišku. A přelstít Lišku, to není jenom tak. Au. Jinak bych chtěl pozdravit samozřejmě v rámci... tohle toho dnešního závodu všechny cyklisty. Protože teď trpím. Ale. Tak tohle vypadalo jako počáteční smyk a nakonec to dost možná byl prostě jenom záměr. Nebo hodně dobře právě zvládnutý tenhle ten řekněme power slide. No, jako vypadá to určitě hezky, ale nejsem si jistý, jestli to úplně nahrává těm zadním pneumatikám a jejich životnosti. Tak pokud Štěpán Komůrka nemá v plánu v tomto kole absolvovat zastávku v boxech, tak by se si myslím měl těchto power slideů spíše vyvarovat. Nejenom, že tedy degraduje celkově ta pneumatika, ale no, už to tu máme. Ana, tu máš. Další z těch oblíbených diváckých míst. To jsou ty přepálené zadní gumy. Pěkně prosím, tady to máte. A Petr Liška i se zastávkou v boxech už je 2,5 vteřiny za Štěpánem Komůrkou. Jinak abych tady dokončil tu myšlenku s těmi cyklisty. Všechno bylo v pořádku. Možná právě to, že jsem, řekněme, vynechal teď cestu do práce. Řekněme, v pátek jsem měl volno. V pondělí a dneska jsem měl volno. A včera to přišlo. Naposledy jsem jel na kole ve středu. A včera jsem zjistil, že v zásadě po jakémkoliv trošku namáhavějším pohybu na přední stranu stěn dostávám, řekněme, odplácenou obrovskou bolestí. Není to typická křeč, která se dá klasicky protáhnout. Naopak, ve chvíli, kdy si protáhnete takto zasežený sval, tak tím aktivujete i ty, řekněme, receptory, které vás předtím neboleli, a všechny ty nervové zakončení a podobně. A můžu vám říct, je to jako když vám někdo nožem kvedlá mezi těmi jednotlivými vlákny svalovými. Opravdu velice příjemná záležitost. Moje v zásadě
3minutová zastávka na toaletě byla vykoupena tím, že jsem se z toho záchodu musel zvednout. A to byste nevěřili, ono to bez použití stehních svalů nejde. Takže jsem tady následujících 10 minut zmíral a čekal, kdy ustoupí ta obrovská bodající bolest, abych se mohl přemístit k počítači a dokumentovat tenhle ten závod. Takže, jak říkám, ještě jednou zdravím tímto všechny cyklisty. Všeho s rozumem. No a o souboji na čele takhle by se dalo říct, že máme postaráno, ale já se tady obávám, že tohle prostě nedopadne, že Petr Liška dobře ví, v jakých potížích se aktuálně Štěpán Komůrka nachází a že prostě jenom vyčká, nebude ohrožovat ten svůj výsledek, jelikož, jak už tady bylo nějakým způsobem dopočítáno přímo ze strany administrátora šampionátu, tak pokud Liška vyhraje a Bobu dojede hůře než druhý, tak ho přeskočí. No a vidíte sami, že Štěpán Komůrka má obrovské problémy udržet vůz v limitech tratě. Opět další z power slideů. Takže by pokus o útok. Tady hodně riskuje Petr Liška, řekl bych, že až zbytečně. Ale Štěpán Komůrka to nekomplikoval, vypadá to, že spíš raději uhnul. Že si byl vědom, že Petr Liška je na tom aktuálně lépe. Ale pozor, Štěpán Komůrka nezvládá řízení svého vozu a posílá jej kousek před cedulí označující 15 km mimo trať. Myslím si, že je na čase vyměnit tuto sadu pneumatik a možná i dotankovat nějaké to palivo. Možná by měl někdo chlapcům vysvětlit, že tohle nejsou úplně, řekněme, ty závodní pneumatiky tak, jak je dneska znají. No, už když se podíváte na ten profil pneumatik, její šíři, tak je s podivem, že to vůbec takhle, no, můžu říct asi těžké, ale spíše velké auto v tom závodním tempu dokáže udržet tak dlouho ve směru, kterým by rád jezdec jel. A Petr Molinek starší teď v nějakých potížích. Jakub Sedlák a Radek Lama. Tady máme opět, řekněme, zaděláno na možný souboj. Alespoň je to tady teď nejmenší rozestup mezi dvěmi vozy, i když po karuselu teď trochu narostl. Ten růžový panter Jakuba Sedláka by rád zaútočil na svou kořist.
A pozor, Jaroslav Novák ze 7. místa dělá chybu. A vůbec nemalou, Radek Lama určitě stáhne nějaký rozdíl. Stejně tak samozřejmě jako Jakub Sedlák. A už to není 16, ale pouze 5 vteřin. A pozor, Radek Lama to tady loví. Nakonec volí nějakou jinou jezdeckou stopu, my teď pořádně nevidíme, co se děje, a Štěpán Komůrka je v boxech. Michal Janák se tak dostává zpátky na místo druhé. Myslím, že Štěpán Komůrka už zjistil, že to nepůjde jenom tak. Tomáš Buček taktéž v boxech. Pavel Severa se teď dostává na místo třetí za Michala Janáka. Tak Štěpán Komůrka podle všeho těmi chybami přišel o dost času, protože on jezdil na místě třetím. Nevím, jestli to bylo způsobeno dřívějšími zastávkami jezdců před ním, ale vzhledem tomu, že nějakou dobu... A pozor, tam se nám někdo těžce roztočil, Martin Slověk. No, vypadá to tak. Ne, Martin Slověk je tady. Tak to byl Štěpán Komůrka. Tak sakra. Tohle je Štěpán Komůrka, OK. S modrým vozem, tak kdo tam je s tím žlutým? Tak to musí být někdo snad se ztrátou jednoho celého kola. Marián Kubán to není, je to Martin Novák. Jeho vůz je ten žlutý. Tak teď máme mezi jezdci relativně větší rozestupy. Tady je asi tak to nejtěsnější, co můžeme aktuálně sledovat. Ta situace okolo středu pole a toho 8. místa. Jaroslav Novák po té chybě už podlehl Jakubu Sedlákovi, ten se tak dostal tedy na místo 7. A teď podléhá v souboji i Radku Lamovi, alias Rad Stárovi. Takže Jaroslav Novák po té chybě buď má nějaký problém s řízením svého vozu, anebo si není už tak jistý. A během tohoto kola ztrácí tak hned dvě pozice.
Tak nějakých 16 minutek před koncem Petr Liška opět neohrožen na místě prvním s náskokem na Michala Janáka celých 27 vteřin. Michal Janák má za sebou mezeru ještě o kus větší. Celých 42 vteřin jej dělí od třetího místa Pavla Severy. To Pavel Severa má za sebou svého pronásledovatele výrazně blíže. V zásadě na dohled. Martin Slovjak tedy na místě čtvrtém. Na místě pátém Štěpán Komůrka, viděli jsme ho ještě v zásadě dvě kola zpět. Se takhle řekne, jak to přijde jako před chvílí, ale musíme samozřejmě zohlednit to, že jedno kolo na tomto okruhu se přeci jenom nejede, třeba minutu 30 jako jinde. Takže Štěpán Komůrka teď na místě pátém. Tomáš Buček, ten jezdí šestý se ztrátou v zásadě nějakých 10 vteřin. Před ním se tady trošičku motá Martin Novák na místě 13. Ten tak dostává asi nejedno kolo od svých soupeřů, protože i Marián Kubán je v zásadě 3,5 minuty za Emilem Klápou. Takže ztráta Martina Nováka je opravdu 8minutová na Emila Klápu. Tak Jaroslav Novák, ten je teď za Radkem Lamou v zásadě nejblíž v nějakém možném souboji, ale my víme, že Radek Lama jej předjel v minulém kole. Možná v tomto, nevím, jestli by se stihli dostat do dalšího. Ale tady určitě teď nemůžeme očekávat nějakou změnu. Pozor na to, ze čtvrtého místa Pavel Severa dělá chybu a na třetí pozici se tak dostává Martin Slovjak. Nevím, jestli to bylo po jezdecké chybě, anebo už tam docházelo k nějakému souboji, ale vzhledem tomu, že jsem sledoval ty rozestupy právě mezi jednotlivými jezdci, tak si nemyslím, že to bylo hned z nějakého útoku či snad po kolizi mezi bojujícími vozy. Naopak Štěpán Komůrka teď útočí na Pavla Severu a ten podlehl v tom souboji o příčku čtvrtou. Novák sice stále stojí v boxech, ale obávám se, že tenhle ten vůz už nikam nepojede. Že tady je všechno špatně. Takže se mechanikům nepodařilo opravit vůz do provozu schopného stavu. Petr Liška 9.36 627. To je aktuální čas nejrychlejšího jezdce v tomhletom 90-minutovém závodě, do jehož konce nám zbývá něco málo pod 12 minutek.
V zásadě si Petr Liška jede vstříc za vítězstvím v celém šampionátu. Samozřejmě nechceme to zakřiknout, ale nebudeme si tady hrát na nějaké pověry, je to čistě v jeho rukou. Jinak pokud možná třeba očekáváte ještě nějaké změny i v počasí, tak vězte, že abych vám mohl ten stream posílat v nějaké trošku rozumné kvalitě, tak nemám vybranou ani jednu z verzí Solu, ale naopak PP Filter Simple, ti kteří, nebo Simple PP Off, v zásadě skript, který teoreticky snižuje náročnost solu na velmi nízkou úroveň a tím pádem zvyšuje výrazně úroveň projektovaných snímků ze strany grafické karty. Takže proto já mám takhle krásně nad tratí, která má několik různých jmen. Ať už se jí říká po česku severní smyčka, nebo po německu Schleife, nebo zelené peklo, či snad anglicky Green Hell. Prostě všichni fanoušci motorsportu dobře vědí, o čem je řeč. Myslím si, že i jeden z nejznámějších vlastně životních osudů napsala Nordschleife i ve světě Formule 1. Takže nemyslím si, že by bylo příliš těch, kteří vůbec netuší, což je to za trať. Tak, už jsme pod 8 minutami. V zásadě se tady bavíme o nějakých dvou kolech. Jakož Petr Liška už je u 11. kilometru. Aktuálně má nejlépe nakročeno směrem k nejen vítězství v tomto závodě, ale v zásadě i v celém šampionátu. To Štěpán Komůrka, ten netuším, jak je na tom s účastí v šampionátu. Ten si myslím tam příliš bodu asi nemá. Ale v rámci toho dnešního závodu rozhodně ještě nevzdává souboj o umístění na stupních vítězů. Martin Slowiak těsně před ním, pravdu pod jednu vteřinku.
Poslední pokusy něco ještě změnit v pořadí, jak v podání Štěpana Komůrky, tak v podání Emila Kvápy, který teď stáhl náskok na Petra Malinka staršího na rozdíl nějaké půl vteřinky. Teď tam trošku vyvlál v těch zatáčkách, takže drobná chyba. Ano, hodně toho počasí rozebíraného na chatu, už jsem se k tomu před chvíli vyjadřoval, že používám jiný PP filtr, řekněme ten skript pro počasí, jelikož Sol dneska obsahuje dvě různé varianty s těmi původními mraky a s těmi, řekněme, extended mraky, které jsou ještě složitější na výpočet. No a aby to nebylo tak jednoduché, tak já jsem si ty mraky vypnul oboje dvoje. Čímž to jsem získal daleko nejvíce FPS, ale samozřejmě díky tomu mám taky trošičku jiné počasí. Pravděpodobně tady ani není ten přechod světlo noc a rozhodně tady neuvidíte jediný mráček. Takže toť možná na vysvětlenou, proč třeba jezdci jedou v trochu jiném, řekněme, počasí, než jak je vidět tady na streamu. Já myslím, že to tomu závodu, ani tomu vlastně zapadajícímu sluníčku i tak neubírá nic z té krásy, řekněme. Tomáš Buček teď v potížích na místě pátém, takže se před něj dostává Pavel Severa. Teď je tam ta mezera už hodně veliká, jedna minuta ztráty jako bez sedláka, takže tam asi Tomáš Buček už nebude mít problém, ale i tak v zásadě v předposledním kole ztratit jednu pozici po 90-minutovém závodě, to určitě zamrzí. Pojďme se podívat ještě na ten souboj mezi Emilem Kvápou a Petrem Molinkem starším. Jinak ten dotaz ze strany Romana Fosatého z chatu, teď netuším, jak přesně myslíš. Co tam mám vlastně za grafiku? Jako hardwareově nebo softwareově, úprava šlajfy nebo o čem se bavíme? No, ale tady je parádní souboj. Po vnějšku Emil Kvápa to zkouší. Hardware, bohužel je to taková už babička, sice pořád ještě vitální 1080 Ti, ale už dneska vyhlížela na Twitchi Nvidia svého nástupce v podání minimálně RTX 3080 a pokud se zadaří, tak snad i 3090. Tak pozor, Emil Kvápa sice získal pozici na Petra Molinka staršího, ale myslím si, že jí zápětí zase vrátí zpátky, protože Petr Molinek starší takhle na pohodu okolo projel a posouvá se zpět na místo desáté. Takže my se vrátíme více dopředu, kde nám Petr Liška už nejel do posledního kola. Za ním Michal Janák, 52 vteřin ztráty, za ním Štěpán Komůrka, 36 vteřin odstup a dvě vteřinky na to, Martin Slověk. Že se Štěpán Komůrka nakonec dokázal dostat na místo třetí.
A Pavel Severa je v boxech, tak jemu pravděpodobně chybí palivo na to jedno kolo. Nebo si nedokážu představit, že by šel ještě měnit pneumatiky v posledním kole. Ano, Emil Klápa tam určitě měl hodně vysoké bodové hodnocení v rámci toho odpíchnutého Salchova. Tady už to pravděpodobně na další souboj nebude, takže my věnujeme zbytek závodu lídrovi, který si dneska s největší pravděpodobností přijíždí pro nejen tedy body za vítězství v tomhletom závodě a úžasným způsobem vodí Tatru 603 B5 v těch power slidech do jednotlivých zatáček. Tady myslím netřeba slov. A Štěpán Komůrka z nějakého důvodu ze čtvrtého místa. Odstupuje. Tak nevím, jestli tam byl nějaký rage quit, nebo tam byla prostě jezdecká chyba, nebo při nějaké selhání techniky. Tak jako tak, Martin Slowiak se posouvá na místo třetí a samozřejmě všichni jezdci za ním poskočí o jednu pozici nahoru. Tak to je velká změna, těsně před koncem. Já jsem tam koukal na tu jednu vteřinovou mezeru a obávám se, že tam mohlo dojít i k nějakému kontaktu, po kterém Štěpán Komůrka usoudil, že už nemá smysl v tomhletom souboji dále pokračovat. Ale to už se nedozvíme, jelikož
My si užíváme jízdu Petra Lišky, který si určitě zaslouží to, řekněme, poslední kolo zde na Nordschleife s tímhletím úžasným vozem. Petr Liška už se blíží tou rychlou pasáží, poslední prudké brzdy, pravotočivá zatáčka, další leva, přiblížení k druhému karuselu. No a pak už jej čeká ta dlouhatánská rovinka. No ani tady nedošlo k nějaké chybě, teď to nepřehnat, myslím, že ten náskok 1:15 je až dechberoucí, že tady není potřeba nějak zbytečně šlapat na pilu, prostě už dojet, tak říkajíc, na jistotu, když jezdci s oblibou říkají, že jim se daleko nejvíce na jistotu a nejlépe jede prostě v tom závodním tempu, protože jej mají zažité a jakmile poleví a nějakým způsobem začnou měnit ty jízdní nebo ty průjezdy jednotlivými zatáčkami nebo začnou uprahovat brzdné body, tak to nekončí dobře. Je to pro ně nebezpečnější, než když se drží v tom závodním tempu. Tak, parádní průjezd a brzdy těsně před tou poslední šikanou, pravá, levá, pak následuje poslední pravotočová zatáčka a průjezd do cíle, kdy si Petr Liška přijíždí pro vítězství v tomhletom 90-minutovém závodě. A ještě k tomu nasazuje nejrychlejší kolo, které tady bylo vůbec zajeto. 9:32 a nějaké ty tisícinky k tomu. Teď máme 1:20, než nám Michal Janák dokončí na místě druhém. Tak možná tady rovnou najdeme, nebo využijeme ten čas a odpovím Lukáši Andrýskovi na jeho dotaz aktuálně na accentral.cz, respektive assetocorsa.eu, je to jeden na ten samý portál, který združuje, řekněme, tuhletu komunitu jezdců, kteří se účastní těchto závodů. Michal Janák dokončuje nakonec tedy na místě druhém se ztrátou 1:22. Martin Slovjak, ten už nakonec na místě třetím, těžko říct, co se tam přesně stalo v tom souboji se Štěpánem Komůrkou, ale aktuálně dojíždí tedy třetí. Tomáš Buček, ten po té vlastní chybě, ale nakonec díky právě odstoupení Štěpana Komůrky, dojíždí na místě čtvrtém. Jakub Sedlák a jeho růžový panter se blíží do cíle po té dlouhatánské rovině. Na místě pátém. No, pak tam máme ještě takový malý otevřený souboj. Emil Klápa
Ten si ani v posledním kole neodpustil nějaký výlet mimo trať. Ale Pavel Severa, Radek Lama, tam mezi sebou mají nějakých 2,6 vteřiny, což by čistě teoreticky bylo řešitelné, ale ne v posledních třech zatáčkách. Takže pokud tam nedojde k nějaké chybě na brzdách, tak si myslím, že ani v tomto případě se pořadí měnit nebude, i když Jakub Sedlák tam teď... Ne. Z toho pohledu kamery to chvíli vypadalo, že na těch brzdách přetáčí svůj vůz. Ale nakonec dojíždí tedy v klidu na místě pátém. Šestý Pavel Severa si pohlídal průjezdy těmi posledními zatáčkami a dokončí tak na místě šestém. Za ním v těsném závěsu Radek Lama. Sedmá pozice. No a teď si zase počkáme. Protože Jaroslav Novák jezdí na osmém místě a ztrácí minutu a půl. A vidíte, že momentálně nikam nespěchá. Alespoň to tak vypadá, i když Emil Klápa nestahuje ten rozdíl, naopak, ze 14 to poskočilo na vteřin 17, tak možná jenom mě tak zmátl ten pohled. Ale opravdu to vypadalo, jako kdyby Jaroslav Novák jel spíše na výlet. No ale nejede mu to, nejede. Emil Klápa stahuje ten rozdíl. OK. Tak Jaroslav Novák možná nemá palivo. Tak tohle je... možná ten důvod, proč jede tak pomalu. A obávám se, že on to auto do toho cíle nedostane. Emil Klápa, jako kdyby tomu nechtěl věřit. Tak dojede tam nebo nikoliv. Sice ztratil pozici, ale vypadá to, že to auto se trvačností nakonec do toho cíle dojede i bez paliva. Jaroslav Novák je v cíli. Je v cíli, zmizel u něj čas a dokončuje tak. Je v cíli nebo není? Já bych řekl, že je, protože ten čas vedle něho zmizel. Ale... ano, to dost dobře není přesně poznat, kdeže ta čára tady je. Jestli to je s tím nájezdem do boxů, anebo jestli je ta situace trošičku jiná, tak teď nevím. Tak jako tak Petr Molinek starší ještě na dráze a Marian Kubán za ním taktéž, ještě s další 3minutovou ztrátou. Tak Petr Molinek starší dokončil. Marian Kubán... já jsem chtěl vidět právě, kdy vedle něj zmizí to ten čas. Až mě zase nejdou přepínat jezdci. OK. Tak buď už tam není, ale pořád nám funguje... jo, možná to bude tím, že mám jinou kameru. To bude ten problém. Ano, tak uvidíme, kdy zmizí ta časová hodnota Mariana Kubána. Ale řekl bych, že Jaroslav Novák nakonec cílem těsně ale projel. A tak pozor, tady je ještě nějaká 360.
ale Jaroslav Novák tady stále stojí na cílové rovině. Nevím proč právě neskočí do boxu, jako kdyby očekával, že ho snad někdo ještě trochu žduchne. Poslední, kdo je na dráze, je Marián Kubáň. Tak uvidíme, jestli mu ten časový limit, který byl nastavený, ještě bude stačit, protože pokud tam bude dělat takovéto 360, tak by se mu taky mohlo stát, že ten časový limit, který jim byl, řekněme, k dispozici přidán navíc, aby dokončil každý z jezdců to své poslední kolo, stále je na cílové rovině. Užijte si ten průjezd. Je tam. Marián Kubán, jeho jméno, nebo respektive ten čas vedle něho zmizel chvíli předtím, než minul právě vůz Jaroslava Nováka, ale jak těsně nebo kam dojel se svým vozem, když ten cíl je někde tady, to je opravdu hodně, hodně dobře spočítaná, řekněme, setrvačnost a taky jak aplikovat silně brzdy na ten průjezd těch posledních zatáček, protože tohleto, když se vám stane v posledním kole po 90 minutách na Nordschleife, tak nakonec to sice stálo jednu pozici, předjel ho Emil Klápa v té poslední, řekněme, šikaně, ale závod dokázal dokončit a to si myslím, že pro něj má daleko větší hodnotu než ta jedna ztracená pozice. OK, Petr Liška dnešním vítězem, ještě jednou, myslím si, že ten dokonce teď ještě objíždí to kolečko vítězů na Nordschleife. A my jej takhle asi necháme dojet do ztracena. On se nám takhle, nebo se s námi takhle rozloučí tímhletím máváním. A za tímhletím šampionátem nám udělá definitivní tečku. Auta z plakátu v podání toho, co opět vymyslel. Už nám skončil ten čas, který měli jezdci k dispozici. Auta z plakátu, která nám Radek Hladík naservíroval do toho svého výběru, si myslím si, že během těch prázdnin musela hodně bavit, že jsme viděli hodně zajímavých soubojů, hodně zajímavých závodů a že to byla příjemné zpestření toho leckdy hodně teplého letního závodění, ale asi nikdo nelitoval. Rozhodně mi bavilo se na to koukat, rozhodně mi bavilo to i komentovat. Ale něco málo nám končí. Končí nám tenhle ten letní program. V zásadě, pokud by vás zajímalo, co nás čeká dále, tak sledujte portál accentral.cz, respektive Assetto Corsa EU a uvidíme, co nám administrátoři připraví do budoucna. Jak to bude vypadat, jestli bude ten podzim ještě v nějakém směru, řekněme, standardní, anebo začne být trošičku nestandardní, to se všechno teprve dozvíte. A já už vím o vypsaném šampionátu GT3, GT4 v Competizione, stejně jako i vy už se můžete do tohoto šampionátu hlásit, ať už přes asi portál, možná tam je nějaké info, anebo hlavně přes Discord, takže na portálu ještě jednou accentral.cz
se v pravé části, když tak odkažte na tu ikonku fialovou a dostanete se tak na Discord. Tam najdete bližší informace a případně i kontakty na lidi, kteří se motají kolem pořádání těchto šampionátů, takže pokud budete mít nějaký dotaz, tak určitě vám tam někdo s tím pomůže. No a co nás čeká případně dále, to se zatím můžete nechat, tak říkajíc, překvapit. Takže já jsem rád, že ty šampionáty přes léto měly slušnou účast, že to nebylo možná i díky koroně v tomhletom směru ovlivněné tolik dovolenými a že ty šampionáty byly zajímavé oba dva až do samotného konce, ať už se bavíme o Team World Series v Competizione, anebo o Mad Men's Tuesday a právě skončeném šampionátu Outs Plakátu, tak oba dva se v zásadě rozhodovali až v posledním závodě. Na ty oficiální výsledky si i vzhledem k možnosti odvolat se proti nějakým incidentům nebo kolizím ze strany jezdců musíte ještě chviličku počkat, ale myslím si, že mezi prvními dvěmi, podle toho, co nám tady Radek Hladík, jakožto administrátor šampionátu, už během toho závodu vypsal, tak by Petr Liška díky vítězství v tomhletom 90-minutovém závodě měl poskočit přes Tomáše Bučka na místo první i v celkovém hodnocení. Takže takhle alespoň dopředu velká gratulace jemu. To už je ale opravdu vše. Já už nemám, co bych dál pověděl, protože vás, tak říkajíc, ani nemám na co pozvat. A nezbývá, než prostě těšit se na to, co přinese podzim, co se ještě ukáže jako zajímavé. No a kdybyste se třeba o víkendu hodně nudili, tak pravděpodobně s Bagheera Sim Racing týmem pojedeme zase v iRacingu nějaký ten endurance závod, tentokrát předpokládám VRS, 3 hodiny na nějaké trati, ani nevím na jaké, ale to asi není úplně podstatné. Tak jako tak, VRS v 9 hodin večer, buď náš oficiální Twitch Bagheera podtržítko Simracing, anebo samozřejmě můj Twitch, případně Twitch mých kolegů, kteří samozřejmě se budou tohoto závodu účastnit. Máme tam teď nového jezdce, jakožto náhradu za Petra Mikuše, který teď s námi Endurance závody nějakou dobu jezdit nebude, tak s náma s největší pravděpodobností začne jezdit Petr Hermoch, kterého někteří možná znáte pod nickem Hermelín, takže už teď o víkendu jste ho měli možnost vidět v závodě na Sebringu v 6 hodinovce, myslím si, že odjel pěkný závod, osvědčil se, takže dost možná nebo z největší pravděpodobností bych takhle spíš řekl, jej můžete vidět i v sobotu v tom VRS závodě. Tak jo, ale to už je nejenom z tohoto dnešního streamu, ale i z tohoto šampionátu, respektive z celého toho letního programu opravdu vše. Já děkuji všem, že jste se koukali, děkuji i vzácným návštěvám, že tenhle ten stream doplnili o zajímavé informace z zázemí, právě třeba závod Tatry 603. A už to je opravdu vše. Nezbývá, než se rozloučit, popřát hezký zbytek večera a u nějakého dalšího streamu zase ahoj.